Ještě jednou tedy první dvojice druhého kola, finálového kola kritéria mladých koních, čtyřletých koní, drezuře, Corrado Junior AZ a Thorsten Gross Fries, jezdecký klub Kamenický dvůr. Jedno bylo potom pomilené. To byla trezurní úloha v podání dvojice Corrado Junior AZ a Thorsten Gross Fries z jezdeckého klubu Kamenický dvůr. Zapomněli jsme zmínit jednu informaci. Celé toto finále i tuto soutěž hodnotí tři rozhodčí, v našem případě paní Helena Žižková, Renata Habásková a také Katarína Hlavová. Všechny tři hodnotí v jednom písmeně, písmeně C, hodnotí společně a jedna z nich pak nám podá slovní hodnocení každé dvojice, každého koně. Připraví se nám Swiss Colors a Anna Reinbergerová. Stáj Urban, Swiss Colors, německý teplokrevník hřebec, otec Swiss Made, matka po vestfálském hřebci Focus, chovatel Albert Šprehe, majitelka Anna Reinbergerová. První kolo,
této dvojice 71,6%. Připraví se Jan Zamec. Tak hodnocení předešlé dvojice. Je tady? Mám to říkat? Jo, OK. So we saw a nice horse, a strong one, athletic type. Trot was regular. He was a little bit hurried and also in a lengthening of steps, 7.0. Walk was regular, four beat, needs to be a little more loose in his back and loose shoulders, 7.3. Canter strides were well done, jumping. We like the lengthening also. There was a kind of uphill. Canter to the left was a little bit worse. But anyway, it was the best pace of this horse, 7.5. Horse was nicely obedient. Only what we saw, there was a little resistance from walk to canter. And what also he should at the end of the test, a little longer rein on a half circle, 7.5. General impressions, nice athletic horse, needs a little more balance and activity in trot, 7.4. Dva metry. Dva metry, já vám taky to vysouvací.
Ne, nemám, opravdu to vem na vodítko. Nebo to vem k tobě. Takže jsme napodělili krásnou koupel. Úlohu nám předvedli Swiss Colors a Anna Reinbergerová ze stáje Urban. Mám pro vás známku první startující dvojice, tedy dvojice Corrado Junior AZ a Thorsten Gross Fries. Známka je 73-40. Připravuje se třetí dvojice tohoto finále čtyřletých koních, a to dvojice Sandro Unique a Jan Zamec, Art Dressage Stable. Sandro Unique, Valach, český teplokrevník, otec Sandro Classic, matka po holandském hřebci Jazz, chovatelkou Eva Jančaříková, majitelkou Markéta Zamcová. První kolo této dvojice bylo za 82,2%. Hodnocení předchozí dvojice, se nám kůň líbil, je to silný kůň v dobrém rámci, tlus pravidelný s aktivní zádí, prodloužení bylo dostatečné, možná v budoucnu tam bude více, budeme chtět vidět více rovnováhy, 7,5. Krok pravidelný čtyřtakt, při zkrácení v rohu čtyřtakt byl zachován, známka 7,3. Cvalový skok dobře proskočení, v prodloužení záď lehce dovnitř a vyšší záď, a viděli jsme to na obě ruce poněkud více vpravo, 7,3. Poslušný kůň s dobrým přilnutí, ochotně nacválal, na stěně pak přeskočil, ale bylo to okamžitě korigováno, tak to nepočítáme za velkou chybu, to je drobná chyba, takže známka 7,4. Celkový dojem 7,5, kůň na dobré úrovni tréninkové škály a výcviku.
Takže to byla vlastně smrta směrka, nechci se vlastně hodnosti, ale jak se naopak bude pokračovat vlastně v Berge a Zemře. Katalogu číslo 5 přichází na Kordia AZ na rezervu 14. dubna v míry 182-173, které bude hrát na rezervu. Kovace, kdy mají té náklici Jan Hala. Potlesk pro dvojici Sandro Junik a Jan Zamec, Art Dressage Stable. Řekněme si známku předcházející dvojice, Swiss Colors a Anna Reinbergerová, ta byla 74%, první kolo tedy této dvojice 71-60, druhé pak 74%. Připraví se nám čtvrtá dvojice tohoto finále, Don Desperados a Linda Pazáková, jezdecký klub Hole. Don Desperados je vestfálský hřebec po hřebci Destano, matka po Flovino. Chovatel Herman Gerland, majitelka paní Linda Pazáková. První kolo této dvojice mělo hodnotu 73,47%. Viděli jsme elegantního koně s výrazem, drezurního koně. Klus byl pravidelný, s výrazem. Aktivní odzádě, v prodloužení dostatečné a v taktu 8,2. Krok byl pravidelný čtyřtakt, uvolněný, aktivní a při schromáždění byl, v rohu byl čtyřtakt zachován 8,4. Cvalový skok byl dobře proskočený s tendencí do kopce, prodloužení dostatečné. Na pravou ruku na stěně se nám zdálo, že pár skoků postýchal, ale nicméně cval se nám zdál jako nejlepším z těchto dobrých koní tohoto chodu tohoto koně 8,5. Kůň byl vcelku poslušný, uvolněný. Známka za poslušnost 8,0, celkový dojem 8,4, elegantní kůň s výrazem, s dobrými základními chody. Thank you.
A sledovali jsme další drezurní úlohu tohoto finálového kola čtyřletých koní. Předvedli nám ji Don Desperados a Linda Pazáková z jezdeckého klubu Hole. A má pro vás výsledek předcházející dvojice Sandro Junik a Jan Zámec. Výsledek je 83%, první kolo tedy 82,2, druhé ještě o něco lepší, 83%. Připravuje se pátá dvojice tohoto finále, Thorsten Gross Fries a Quite Easy z jezdeckého klubu Kamenický dvůr. Quite Easy je oldenburská klisna po Quinzanos, matka je po řepci Deniro. Chovatel pan Filip Gen, majitelkou paní Ilona Hejrovská. Včera 70,8. Připraví se dále Šárka Charvátová. Tak, hodnocení předchozí dvojice. Viděli jsme koně atletického typu, ale dnes to předvedení bylo trošku s menším výrazem. Klus byl pravidelný, v celku aktivní, ale v prodloužení lehce pospíchá. Rádi bychom tam viděli lepší rovnováhu, 7,0. K
krok pravidelný, bylo by třeba více aktivity ze zádě, jinak dostatečně prostorný, 7,2. Cvalový skok pravidelný, ale opět třeba více aktivity ze zádě a cval vlevo zlepšit třítakt. Známka 6,9 a souvisí s tím i poslušnost, známka za poslušnost 7,0. Ve cvalu nebylo stále přilnutí, kůň si pomáhal krkem a bylo tam méně ochoty ohnout se vlevo. Celkový dojem 7,2. Bylo by třeba posílit hřbet a zlepšit samonesení se, obzvláště ve cvalu. Ale tý kůň jistě má dobrou perspektivu a je třeba pracovat dále dle škály výcviku. Společně jsme sledovali dvojici Quite Easy a
Thorsten Grossfries z jezdeckého klubu Kamenický dvůr. Známka dvojice Don Desperados a Linda Pazáková z tohoto kola 70,6. První kolo 73,4 desetiny procenta. Připraví se šestá dvojice tohoto finále. First Diamond a Šárka Charvátová, jezdecký klub NHKR. First Diamond, oldenburský hřebec, otec First Romancier, matka po oldenburském hřebci Diamond Hit. Chovatel Geštidlevic, majitel jezdecký klub NHKR SRO. První kolo této dvojice 81,60 a byl to druhý nejlepší výsledek prvního kola. Připraví se Martina Opočenská. A máme také již čtyři celkové výsledky tohoto finále. Dvojice Corrado Junior AZ a Thorsten Grossfries celkem s obou kol 73,90. Anna Reinbergová a Swiss Colors 72,80. Jan Zamec a Sandro Junik 82,6. A Don Desperados a Linda Pazáková 72%. So we saw a nice horse, light-footed. Today the trot, the working trot was regular, but we saw some losing the rhythm in an extension, and the balance of the horse was more on forehand, 6.9. Walk, regular, a little bit hurried, needs to be more loose and with the lower neck, 7.0. Canter, we liked most of his paces. Lengthening was enough. We would like to see a little bit more uphill tendencies, 7.3. There was a submissiveness. There was a the horse was, in our opinion, too much on a rider's hand. That means the contact was not stable, and there was some tension after the walking part, 6.9. But we like that horse, and we are sure he has a perspective, having good work, 7.4. He's still a little bit loose in his back. It needs to be working on it, and the horse is having perspective. Thank you.
Sledovali jsme úlohu podání dvojice First Diamond a Šárka Charvátová z zeteckého klubu NHKAR. Výsledek dvojice Quite Easy a Thorsten Gross Freeze 71%, první kolo bylo 70,8. Další dvojice na startu do finále, Bodyguard a Martina Opočenská, PFA Group SRO. Bodyguard, oldenburský valach, otec Bretton Woods, matka Polly Kotus. Bodyguard je v majetku společnosti s ručením omezeným Daphne Profi. První kolo této dvojice bylo za 75%. Připraví se Petra Svobodová a Cute. Thank you.
Hodnocení předchozí dvojice. Viděli jsme elegantního, lehkonohého koně. Klus byl pravidelný, prodloužení bylo v delším rámci, tam bychom rádi viděli lepší rovnováhu na stěně. Druhé prodloužení na diagonále bylo lepší, tam byl klus výraznější a v lepší rovnováze. 7,9. Krok byl pravidelný, uvolněný, prostorný, naklusal před H, neschromáždil přes roh. 8,2. Cválový skok dobře proskočený, třeba více tendence do kopce, obzvláště v prodloužení, 8,1. Poslušnost, občas porucha přilnutí, obzvláště při přechodech, ale jinak poslušný kůň v dobré rovnováze, 7,9. Kůň se nám velmi líbil, jistě je perspektivní, je potřeba ale posílit hřbet a záď, a je pracován dobře dle škály výcviku, 8,3. Takže jsme viděli
Potlesk pro dvojici Bodyguard a Martina Opočenská, PFA Group SRO. Firis Diamond a Šárka Charvátová, tedy předcházející dvojice, zapisují 80,8%. Připravuje se osmá dvojice tohoto finále, Cute a magistra Petra Svobodová, sportovní stáj Svobodová. Cute Valach, český teplokrevník, otec Cool Paradise, matka po North Star 616. Chovatel Sdružení na větrné hůrce, majitelka paní Klára Masová. První kolo Cute 69-20. Připraví se Karolina Šimáčková a jako poslední v tomto finálovém kole čtyřletých koních Anna Reinbergerová. Tak viděli jsme elegantního koně, určitě s dobrou perspektivou. Klus byl pravidelný, elastický, prodloužení, první prodloužení na dlouhé stěně by mohlo být výraznější, druhé prodloužení bylo v lepší rovnováze a výraznější, 7,6. Krok byl pravidelný, ale poněkud pospíchá, třeba více snížit krk při vytažení otěží, 7,4. Svalový skok dobře proskočení, v prodloužení by bylo třeba více vznosu a známka 7,8. Kůň byl poslušný, měl klidné přilnutí, rádi bychom viděli na konci úlohy při vytažení otěží v klusu více snížit krk a lepší rovnováhu, 7,9. Celkový dojem 7,8, kůň se nám jeví velmi dobře na úrovni tréninku a je perspektivní. Thank you.
Takže to dělá přesně na ruku, můžeme a třetí kouci finálovou drezurní úlohu mají za sebou Cute a Petra Svobodová, sportovní staj Svobodová. Připraví se předposlední dvojice tohoto finálového kola Tango a Karolina Šimáčková, jezdecký oddíl tělovýchovné jednoty Agrochep Nebanice. Tango Valach, slovenský teplokrevník, otec Diamant, matka po hřebci Florestano. Chovatelkou i majitelkou Tanga je paní Eva Šimáčková. První kolo této dvojice bylo za 71,2%. Po dvojici Tango a Karolina Šimáčková se připraví poslední dvojice tohoto finále, Antagos a Anna Reinbergerová. Já jen připomenu jednu věc, dekorování tohoto finále čtyřletých, ale pak i stejně tak finále pětiletých koních proběhne na horním kolbišti a proběhne, až skončí přehlídka tříletých klisen. Časově tedy někdy kolem 18. hodiny. A výsledek ještě dlužím dvojice Bodyguard a Martina Opočenská, ten byl 77%. První kolo bylo 75%. Hodnocení předchozí dvojice. Viděli jsme koně, poslušného koně, poněkud delšího rámce. Kluz byl pravidelný, s menším odrazem, prodloužení kroků, kůň spíše pospíchal, druhé prodloužení na diagonále nebylo příliš výrazné a nebyly tam rozdíly mezi pracovním krucem a prodloužením 6,7. Krok byl nejlepším chodem tohoto koně, byl pravidelný, prostorný, bylo by třeba více snížit krk a uvolnění ve hřbetě, 7,0. Cválový skok spíše plochý, taktéž v prodloužení málo vznosu, 6,9. Kůň byl poslušný, měl klidné přilnutí, ale viděli jsme tam málo ohnutí v rozích a rovnováha byla spíše na předku, 7,1. Kůň delšího rámce, znížen nasazeným krkem, poslušný, ochotný, ale základní chody mají méně výrazu. 9. Halo.
Drezurní úlohu za velkého aplauzu dokončili Tango a Karolina Šimáčková, jezdecký oddíl Tělovýchovná jednota Agrochem Nebanice. Připravuje se nám poslední dvojice, Antagos a Anna Reinbergerová. Ještě předtím ale si řekněme známku dvojice Cute a Petra Svobodová, ta byla 69-2. Tato dvojice teda v obou kolech získala stejnou známku 69-2. A teď již Antagos a Anna Reinbergerová ze stáje Urban. Antagos, oldenburský valach, otec Antango, matka po Don Gregory, majitelka Zuzana Susan ze Štěchovic. První kolo 70,2. Tak hodnocení předešlé dvojice, viděli jsme figurantního koně, ale dnes bohužel poněkud neposlušného. Klus byl nevždy pravidelný, prodloužení naznačeno, bylo by třeba více uvolnění. Druhé kroky prodloužit nacválal 6,5. Krok byl jeho nejlepším chodem, 7,8 byl pravidelný, aktivní, uvolněný přes hřbet. Cvalový skok jako takový dobře proskočený, v prodloužení vpravo křižuje, byla tam neposlušnost a během celé cvalové úlohy jsme viděli lehké napětí. Za poslušnost dnes dáváme 7,3 za cval, jestli jsem neřekl. Tak, poslušnost snižujeme na 6,2. Předvedení bylo v napětí a z toho poměrně často poruchy taktu, obzvláště v klusu. Pak tam byla ta neposlušnost při cvalu, takže 6,2. Ale jinak kůň jistou perspektivu má, známku za celkový dojem dáváme 7,0. Dnes tam je figurantní, ale dnes tam byly nepravidelnosti v klusu z napětí. Třeba klidně pracovat dle škály výcviku. Thank you.
Další předváděnou kyslu je katalog Trezurní úlohu ukončili Antagos a Anna Reinbergerová. Poslední dvojice finálového kola čtyřletých koní. Předcházející dvojice Tango a Karolina Šimáčková zapisují z druhého finálového kola 69,6. Dámy a pánové, skončilo druhé finálové kolo v drezuře čtyřletých koní. My jsme říkali, že elitní pětku budeme dekorovat po skončení přehlídky tříletých klisen nahoře na kolbišti. To bude někdy po 18. hodině. Každopádně my již víme pětku, kterou pozveme k dekorování. První místo Sandro Unique a Zamec. Druzí skončili First Diamond a Šárka Charvátová. Třetí pak Corrado Junior AZ a Thorsten Gross Fries. Čtvrté místo vybojovali Swiss Colors a Anna Reinbergerová. A páté místo Don Desperados a Linda Pazáková. Takže to je elitní pětka, tuto pětku koní a jezdců samozřejmě budeme dekorovat někdy po 18. hodině nahoře na kolbišti. Tak v hodnocení předchozí dvojice viděli jsme elegantního koně. Klus byl pravidelný, ale s rovnováhou dosud více napředku, s menším odrazem od zádě 6, a nevýrazná prodloužení v klusu 6,9. Krok byl pravidelný čtyřták, jevil se nám dnes jako nejlepším chodem toho koně, byl uvolněný, prostorný 7,4. Cvalový skok spíše plochý s rovnováhou napředku, prodloužení nevýrazné 6,8. Kůň byl poslušný, ale znova zopakuju, rovnováha více napředku, za poslušnost dáváme známku 7,0. Zrovna tak za celkový dojem, je to elegantní kůň, ale je třeba posílit prací hřbet a záď a odlehčit předek a pak bude mít jistou perspektivu. Thank you.
Postupně sem k nám do kolbiště přijíždí nejlepší pětka čtyřletých koních v dresuře letošního finále kritéria malých koních tady ve Zduchovicích. Tak pojďme na to, pojďme pětici nejlepších čtyřletých koních oddekorovat. Začněme místem pátým a to vybojovali Don Desperados a Linda Pazáková, jezdecký klub Hole. Don Desperados je vesvářský hřebec, otec Destano, matka Pop Flovino, chovatel Gerland Herman, majitelka Linda Pazáková. Místo čtvrté vybojovali Swiss Colors a Anna Reinbergerová, Stai Urban. Swiss Colors, hřebec, německý teplokrevník, otec Swiss Made, matka Po Focus, chovatel Albert Šprehe, majitelka Anna Reinbergerová. Místo třetí poputuje do jezdeckého klubu Kamenický dvůr a to zásluhou Koráda Juniora AZ a jezdce Torsna Grosse Frizeo. Korádo Junior AZ je český teplokrevní hřebec, otec Korádo AZ, matka po Levolter, chovatel Jan Halama, majitel Jaroslava Zeusová. A místo druhé vybojovali First Diamond a Šárka Charvátová, jezdecký klub NHK. First Diamond, oldenburský hřebec, otec Pierce Romancier, matka po Diamond Hit, chovatel G4 Levic, majitel jezdecký klub NHK SRO. A vítězi se stávají Sandro Junik a Jan Zámec, Art Dressage Stable. Sandro Junik, Vala, český teplokrevník, otec Sandro Klasik, matka po jazz, majitelka Markéta Zamcová. Samozřejmě je dekoroval hlavní rozhodčí pan Miloslav Perníček a samozřejmě s gratulacemi přišli také rozhodčí drezury v rámci tohoto finále paní doktorka Helena Šišková, paní inženýrka Renata Habásková, také paní Katarína Hlavová. To byla tedy elitní pětka drezury čtyřletých a samozřejmě i tyto jezdce si předvedeme v čestném kole. Nejprve ale ještě před čestným kolem uděláme fotografii trojice nejlepších koní. Poháry sebereme, alespoň na chvíli samozřejmě, a pojďme tedy na dvě čestná kola, nejprve společná, pak samozřejmě pouze pro vítěze. Thank you.
chvílí před námi nejlepší čtyřletí dresurní koně v rámci finále kritéria mladých koní. Sandro Junín, Jesnajmo, Corrado Junior AZ, Swiss Cars a Don Desperados. A požádáme vítěze ještě o jedno kolo, solo pouze pro něj, Sandro Unique a Jan Zámec, Art Dressage Stable. To bylo tady dekorování čtyřletý a opět na opracovišti připravíme.